krajská koprodukce divadelního představení Divotvorný hrnec. Hrad bude otevřen i přes zimu se vstupem zdarma. Město nakoupilo s ostatními levně elektřinu. Západočeské divadlo v Chebu uvádí v listopadu společně s Karlovarským městským divadlem a Karlovarským symfonickým orchestrem, který bude produkci živě doprovázet, slavný muzikál Divotvorný hrnec. Tento mimořádný projekt provází také neobyčejný zájem publika. Premiéra je vyprodaná, jak karlovarská, tak chebská, a první reprízy téměř. Ale ještě tam několik málo lístků je, takže kdo chce vidět 5. nebo 13. reprízu v Karlových Varech, 13. v Chebu, tak ještě má poslední šanci. To je lehká hudební komedie. Má samozřejmě takový jako trošku společenský podtext, ale mělo by to být především zábava, jako muzikály bývají. Vlastně taková pohádka pro dospělé. Je to broadwayský americký muzikál z roku 1947 a Jiří Voskovec s Janem Verichem to přivezli hned právě po té newyorské premiéře sem. A je to nejslavnější a nejuváděnější muzikál v Čechách, protože je tak trochu český, protože dva irské přistěhovalce do Ameriky, oni dva změnili na dva české přistěhovalce. Takže vlastně jsou tam i české motivy a velmi pěkně to přebásnili, takže co písnička, to hit a vlastně to docela odpovídá lecos i takovému trošku českému uchu a tradici. Náročnost příprav ilustruje i doba zkoušení, ta byla téměř dvojnásobná, plných 11 týdnů. Hra obsahuje řadu nejjednoduchých tanečních a hudebních čísel. Tady se muselo hodně, jaksi spojit dohromady hodně prvků. Činohra, tanec, zpěv, ta sborová čísla jsou někdy trojhlasá, někdy dokonce šestihlasé, sbory tam jsou, takže tohle to všechno zorganizovat. Vemte si, že se tam na každém představení bude, to jsme spočítali, 650 výkonných umělců, 23 herců na jevišti a 32 muzikantů v orchestřišti plus dirigent. Takže musíte ukočírovat 56 lidí, ale bylo to prima, byla to zábava. Představení, nad kterým převzal záštitu hejtman kraje, uvidíte herce obou divadel. V roli vodníka Čochtana se představí Radek Bár, Josefa Maršálka stvární Petr Křiváček a Káču Maršálkovou chebská Pavla Janišová. Autorem scény je Dragan Stojčevsky. Kostýmy připravila Lucia Škandíková. Choreografie představení je prací Ivany Djukič. Hudební nastudování vedl jako dirigent Matěj Kroupa a dramaturgem muzikálu je Šimon Dominik.
Chebský hrad v letošním roce přivítal rekordní počet návštěvníků. Množství akcí i nové expozice přilákaly do jeho areálu skoro 50 tisíc platících. Aby si mohli prohlédnout zajímavé prostory i turisté, kteří přijedou do města v zimě, hrad bude v provozu i mimo hlavní turistickou sezónu. Od začátku listopadu až do konce února bude otevřený vždy v sobotu a v neděli od 10 do 15 hodin, přičemž vstup bude zdarma. Exteriéry hradu jsou přes zimu ideálním místem pro nejrůznější zimní radovánky. Děti si zde mohou zasáňkovat nebo postavit sněhuláka. Siláci zase vyzkoušet, jestli sněhovou koulí přehodí kapli, hradní palác nebo dokonce i černou věž. Jak prozradil kastelán hradu Tomáš Dostál, na čtvrtek 5. prosince se na hradě chystá mikulášská nadílka v předvánočně nazdobené kapli. Město Sokolov hledalo partnery pro nákup elektrické energie. Logika byla jednoduchá. Čím větší objem nakoupené elektřiny, tím lepší cena. A to se do puntíku splnilo. My jsme soutěžili nákup elektrické energie už podruhé, čili město Sokolov s tím mělo poměrně slušné zkušenosti, proto jsme vyzvali i větší obce v našem okolí, jestli se nechtějí připojit a aby jsme to množství energie soutěžili společně. Do sdružení měst se jich nakonec přihlásilo 10, kromě Sokolova také Karlovy Vary, Cheb, Kadaň, Ostrov, Aš, Chodov, Kraslice, Františkovy Lázně a Loket. Aby se do soutěže mohla města přihlásit, bylo nutné nejprve provést dokonalé zmapování odběrných míst. Těch bylo nakonec 1491 a k tomu 7 míst s vysokým napětím, nemocnice, bazény a zimní stadiony. Město samo díky tomu, že soutěžilo i energii pro naše příspěvkové organizace, včetně všech škol, školek, včetně veřejného osvětlení, tak se jedná o spoustu příponích bodů a firma, která pro nás zajišťuje technickou stránku, bych řekl, je tak na hranici toho, co je schopna zvládnout. Všechna města ušetřila dohromady oproti ceníkovým cenám ČEZu přes 40 milionů korun. S celkovým objemem přes 30 megawatt hodin se podařilo stlačit cenu oproti ceníkové i o více než 500 korun na megawatt hodině. Pro rok 2014 bude cena 973 a v roce 2015 dokonce jen 961 korun. Po soutěži na burze jsme byli překvapeni, jak hlavně v elektřině na veřejné osvětlení jsme se dostali s nákupními cenami nízko, takže oproti stávajícímu stavu město bude šetřit dalších 10 až 15%. Zapojení menších obcí do příštího nákupu není jisté. Celý proces je poměrně pracný, přípravy trvaly více než rok. Menší sídla s nízkým objemem odebrané energie navíc nemusí ze zákona ceny soutěžit. V příštích letech se podle jednoho z připravovatelů už nedají očekávat podobné skokové úspory. Asi 20 dětí v doprovodu rodičů se v karlovarském mateřském centru účastnila plesu strašidílek. Toto centrum se pyšní titulem Společnost přátelská rodině, organizace uznaná Ministerstvem práce a sociálních věcí pro činnost v oblasti prorodinných aktivit. Cílem sobotní odpolední akce podle pořadatelů nebylo bát se, ale veselit se. Je to taková akce, něco na styl Halloween, ale neradi to nazýváme Halloweenem. Je to prostě takový všechno možné dohromady, dlabání dýní, je spousta soutěží pro děti. Tak. Dlabání dýní bylo pro děti chvílemi už moc dlouhé a tak organizátorky akce zpestřovaly práci soutěžemi a hrami. Děti dostaly medaile, mohly si i něco vyrobit. Proběhla také přehlídka masek. Děti plnili mnoho různých úkolů, při kterých se náramně bavili. Sbírali třeba netopíry a umisťovali je na barvy podle zadání. Skákali pro dušičky, sbírali dušičky, protože jsou dneska dušičky, tak je to tematické. Potom rozbíjeli velikánskou dýni, která byla plná bonbonů. Yeah.
Mateřské centrum v Karlových Varech pořádá v dalších týdnech například uspávání broučků nebo burzu hraček a workshop vázání věnců. Formou simulované hry mohli sokolovští gymnazisté řešit problémy města spolu se členy zastoupení nadace Friedrich Ebert Stiftung pod záštitou Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Tato forma zpřístupnění výchovy k občanství začala po zkušenostech v zahraničí v roce 2011 i u nás. Nadace přitom působí v České republice od roku 1990. Je to dvoudenní akce, kde se snažíme vlastně studentům zprostředkovat nějakou jako intenzivní zkušenost s tím, že oni můžou být vlastně aktivní ve svém městě, občansky vystupovat, říkat otevřeně svoje názory, mluvit například i na mikrofon. Je to teda i jakýsi trénink těch praktických dovedností nějakého občanského vystupování. Většina studentů totiž v tom svém věku gymnaziálním, to znamená 17-18 let, většinou tuhle tu zkušenost zatím nezískali nikde. Mezi studenty se ale i našli tací, kteří mají zkušenost se studentským zastupitelstvem. Většina se ale s praktickou komunální politikou dosud nesetkala. V každém městě má projekt dvojici partnerů. Bývá to většinou městský úřad a střední škola nebo gymnázium. V loni například tato akce proběhla v Chebu také po dva dny. První my působíme přímo na gymnáziu, je to spíš výklad našich lektorů, kdy povídáme o tom, jak funguje komunální politika, studenti se dozví ty základní teoretické znalosti, jak je složeno zastupitelstvo, co je to rada města, jaké pravomoci, kompetence má starosta, co vlastně může vůbec obec dělat, tedy co je v samostatné působnosti obce a podobně. Potom je tam taková část věnovaná debatě o problémech ve městě, tam dáváme hodně prostor studentům, oni mluví o tom, co je trápí a tak dále. Odpoledne, to bylo včera odpoledne, tak jsme byli na zasedání zastupitelstva, podívat se asi na dvě hodiny, studenti si získají takový ten jako feeling toho, jak to na tom zastupitelstvu vypadá, mají potom o den později vlastně dostatek inspirace, jak se sami chovat například. Druhý den, tedy ten, který jsme navštívili, studenti vytvořili fiktivní politické strany a každá z nich měla jednoho zástupce z řad představitelů města. Každá skupina si zvolila dvě témata. Jedno na interpelaci, dotaz a druhé na návrh nějakého projektu nebo řešení. Co to studentům dalo, jsme se zeptali přímo jich. Určitě možnost, že jsem zjistila, že se dá něco změnit. Dá se vznést návrh, to se může prodiskutovat a vědět o tom, kde žijeme a udělat něco pro to, abychom se nám to žilo líp, je určitě dobrý. Někteří ze studentů byli dobře informováni o kompetencích města už před absolvováním školení, ale při diskuzích narazili na vztahy mezi reálnými subjekty, které ve městě působí. Nás zajímala cena jízdného v MHD po Sokolově. Je to problém v tom, co jsme se nevěděli, že autobusy jsou soukromá firma a nás zajímalo, proč lidé jezdí jednu zastávku a platí 14 korun a proč jezdí třeba až na Březovu ze Sokolova a platí také 14 korun. Studenti se kromě uvedených témat zajímali i o propagaci kultury ve městě, veřejné osvětlení, opravy silnic nebo rozmístění hlídek městské policie. Jsou to věci, které zajímají nejen studenty, ale i jejich rodiče určitě, takže proto se to možná přes ně přeneslo takhle sem až k nám. A chtěl bych, aby těch otázek samozřejmě na tu interpelaci bylo mnohem víc než tady ty čtyři, protože si myslím, že to je jedinečná příležitost, tak prostě komunikovat s těma lidma, kteří po nás prostě převezmou jednou tu štafetu v řízení toho města nebo v řízení celého státu, což je strašně důležitý. A aby, když jim trošku budu moct osvětlit nebo ukázat, jak to funguje, tak budu jedině rád. V odpoledních hodinách proběhlo zasedání. Mezi tématy ke schválení byla například výstavba sportovní haly za 50 milionů při získání dotace 85%.